nenápadný človek vypadá, že mu chybí sebevedomí. No a bude mu chýbať aj talent? Dobrý večer. Dobrý večer. Večerníček teraz však. Čo vás privádza do týchto končín? Spev. Spev. A čo tak skromne? Tak úper. Tak skromne, no už je večer a som... Unavený? No, už som 16 hodín nespal. Ježišmaria, ale máte takovú konstitúciu, tak to máte asi mohutnej hlas, nepredpokladám. Neviem, no. Uvidím. Tak uvidíme. Dobrý večer. Dobrý deň. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy ste prišiel soutiežiť ve spievu? Budem spievať z opery Turandot Nessun Dorma. Máte nejakú špatnú náladu? Veľa hodín som nespal. Sme na tom stejne. To my také ne. Akorát, že ja nemusím spívať. Vypadáte strašne smutne, nemôžete ja trošku... Taky vás rád rozveselil nejak pred tým vystoupením, no. No. Co by sme pro vás mohli udelať? Nebo co máte rád pred vystoupením? Bombóny? No? Kdyby ste prišiel tak, že ja dostal depresi. A teď si predstavím ešte tú árii a to mne dodiela. Já už vím, proč jste byl tak ticho. Já už vím, proč jste byl tak koncentrovaný a tichý, protože vy jste si šetřil sílu na ten nádherný hlas a na ten přednes z lehkostí vejšky. Opravdu klobouk dolů, jste báječný zpěvák. Děkujeme. Pane Zázrivý, byl to zázrivý zážitek. Ďakujem pekne. A je pravda, trošku se vám omlouvám za to pošťuchování předtím. To ma pozbudilo. No. Já jsem vám chtěl jenom říct, že já blbec si neuměl představit, co ve vás je. Vy ste spevák, akého človek stretáva veľmi zriedkavo.
verdikt je ano. Ano. Trikrát áno, postupuje. Trošku je to nedali, ale mně se to moc často nestává, nemám to rád, když mi zase zají oči, bohužel tentokrát se neměl jinou variantu. Tak máte od nás čokoládu, jste dlouho nespal na cestu. Děkujem, jo. Já jsem na 16 hodin nespal. A máte tu někoho, kdo vás pozbudzuje, někdo blízký, kdo vám fandí? Sám. Naozaj sám? Úplně. A teraz se s někým podělíte doma pravděpodobně o to, alebo... Nemám s kým, už mám len sestru vlastně, ale jsem... Ale já myslím, že po tomhle tom výkonu a sám asi dlouho nezůstanete. No, možná to spolu.